Máte pocit, že máte špatnou paměť, cítíte, že se učíte pomalu a tak nějak vám to neleze do hlavy? Tak to jste na správném místě. V tomto videu se dozvíte o sedmi typech, jak se správně učit, které jsou podloženy vědeckým výzkumem. Ve svých videích se vám snažím předávat rady, které sám využívám, ale nechci čerpat pouze z vlastních zkušeností, protože vím, že náš mozek nás často klame. A to, co si myslíme, že je správné, často správné není a je to pouhá iluze. Právě proto se snažím hojně čerpat z nejrůznějších knih vědeckých studií, které buď kompletně zbordí moje názory, nebo je potvrdí, a já vám je potom můžu předat ve svém videu. Takže ty rady, které se k vám ve videu dostanou, nejsou pouhé do mě, vesnického kluka, ale jsou to informace, které jsou ověřeny mými vlastními zkušenostmi, zkušenostmi mých čtenářů a klientů a samozřejmě jsou podloženy vědeckými výzkumy. Ne vždycky, ale hodně často. Ještě předtím, než se pustíme do sedmi typů, jak se správně učit, chci, abyste pochopili jednu velmi důležitou věc. Není učení jako učení. To, že se nějaký Pepa a nějaký Tonda oba učili hodinu, neznamená, že se oba naučili stejné množství informací. Když má někdo nejlepší prospěch ze třídy, nemusí to nutně znamenat, že tráví učením nejvíce času. Dalo by se říct, že při tom učení záleží mnohem více na kvalitě než na tom času nebo tom množství, který tím studiem strávíte. To je takový malý příslip tohoto videa. I když se dneska učíte celkem dlouho a máte špatné známky, můžete se učit kratší dobu a získávat lepší prospěch. Když o tomhle tom vykládám, vždycky se vzpomenu na jednu holku ze střední školy, která se učila na jednu písemku z účastnictví snad 4 hodiny. Říkala, že je opravdu celkem naučena, ale potom s vypětím všech sil z té písemky stejně dostala trojku s odřenýma ušima. No a já, který se neučil skoro vůbec na 20 minut, jsem dostal jedničku bez úplné chybičky. Tenhle ten příklad rozhodně nemá ilustrovat to, jaký jsem genius. Rozhodně žádný genius nejsem, ani se nepovažuji za člověka s nějakou přirozenou inteligencí. Jenom to dokládá to, že při učení záleží na té kvalitě. Já vím, jak se učit, takže mi stačilo pár minut na to, abych se něco naučil perfektně. Ale moje kamarádka nevěděla, jak se učit a proto musela učení strávit 4 hodiny, ale i tak dostala špatnou známku. Takže nebudu to zdržovat. Pojďte se i vy naučit, jak se učit efektivně, abyste učení strávili méně času a naučili se více informací. Učte se po kouscích. Říká vám to vaše maminka, a teď vám to říkáme já. Učte se průběžně. Je dokázáno, že je to jedna z nejvíce efektivních metod učení. Průběžné učení je velmi často spojováno s tím, že jste šprt, nebo že učení zabere zbytečně moc času. Ale oba tyto argumenty jsou chabé. Za prvé, vám může být úplně jedno, co si o vás kdo myslí. A za druhé, to učení nezabere více času, ale mnohdy zabere času mnohem méně. Jenom si to učení rozvrnete na více částí. Jako, jo, budete se učit více dnů, ale nebudete se hodinově učit více, než ten někdo, kdo se učí pouze jednou nebo nárazově. Když se něco učíte, je to, jako byste stavěli zeď. Když něco jen tak rychle nahazíte na sebe, nějak to tam poskládáte, vznikne vám z toho škaredá, hnusná, neúrovnaná zeď. Tohle je vlastně metafora pro učení se na poslední chvíli. Informace nebudete moc dobře chápat, nebudete si je ani moc dlouho pamatovat a všechno to bude v té vaší paměti nějaké takové křivé a ne moc pěkné. Naopak, když se ně učíte průběžně, stavíte svou pomyslnou zeď vědomostí pomalu, vrstvu po vrstvě, takže je krásně urovnaná, rovná a pevná. Vědomosti vám v hlavě vydrží hodně dlouho a budou tam taky pevně uloženy. Nebudu vám říkat, že když se budete učit na poslední chvíli, tak nějakou zkoušku nezvládnete. Asi by to nebyla pravda. Ale co je pravda, tak když se učíte něco nárazově, ty informace vám v té hlavě nezůstanou dlouho a za chvilku se prostě z paměti vypaří. Pokud se pořád učíte nárazově a na poslední chvíli, vytváříte si problémy pro další učení. Jako vždycky budete začínat na novo. Nebudete si pamatovat nic, co by nějakým způsobem souvislo s novým učivem a tím pádem vám to pomohlo si informace lépe a snadněji zapamatovat. Čím širší máte sí vědomostí v nějakém oboru, tím snadněji tam ukládáte další informace. Všichni tak nějak podvědomě víte, že tahle ta rada určitě se průběžně dává smysl, ale prostě nejste schopni se k tomu přinutit. Proto vám doporučuji, abyste sledli moje video o tom, jak se k učení přinutit a dokopat se k němu, i když se vám vůbec nechce. Odkaz najdete v popisku. Vojka, učení před spánkem. Asi se vám už někdy stalo tohle. Večer jste se dívali na nějaký horor a potom jste měli noční můru. Náš mozek ve spánku zpracovává nejvíce ty informace, se kterými se setká těsně před usnutím. Jakmile si něco potřebujete dobře zapamatovat, je doba těsně před usnutím skvělým momentem pro opakování. Když se něco naučíte ráno, mozek nemá nikdy potřebný klid na to, aby informace pořádně zpracoval a nějak je prostě uložil do paměti. Může je kdykoliv ztratit. Naopak, když se naučíte večer, mozek si může s danou informací pořádně vyhrát a ve spánku ji skvěle zpracovat. Navíc spánek hraje i velmi důležitou roli při ukládání informací z krátkodobé do dlouhodobé paměti. Dá se říci, že když se přes den usilovně učíte, ale v noci nespíte, může vaše učení přijít zbytečně v ní Rada, kterou byste se měli odnést z tohoto bodu, není, že byste se měli učit výhradně večer před spaním to nedoporučuju, protože večer už nemáme tolik energie a zdrojů pevné vůle, abychom se k učení vůbec přinutili. Navíc býváme už celkem dost unavení a unavená mysl se toho moc nenaučí. Ale večer, těsně před spánkem, můžete využít pro krátké zopakování. Možná vás další den čeká nějaká písemka, ze které máte opravdový strach, proto si těsně před spánkem vyhraďte nějakých 10 minut pro opakování. V noci nebude váš mozek zpracovávat kraviny, ale zajistí, že budete umět skvěle na písemku. Trojka. Testování. Víte, že testy jsou vlastně tou nejefektivnější metodou učení. Hodně z vás dělá tu chybu, že když se učíte, tak vlastně hodně čte, něco si potrhává, ale zapomíná to vůbec nejdůležitější, na to vybavování se informací, na dostávání informací z hlavy. Právě tohleto upevně paměťovou stopu a zajišťuje, že si informace skvěle pamatujete. Kolikrát se vám už stalo, že jste si mysleli, že něco skvěle umíte, ale až u samotné písemky se zjistili, že to vlastně tak dobře neovládáte. Právě takový bludný pocit nám poskytují neefektivní metody učení. Myslíme si, že něco umíme, ale ve skutečnosti to vůbec neumíme. Jakmile se učíte pomocí testování nebo dalších aktivních metod učení, podobným iluzím nedochází. Příště, až se budete učit, méně štěte a více dostávajte vědomosti z paměti. Jak na to? Tak třeba si přečtěte jednu stránku, potom si ji zakryjte a pokuste se říct, co tam bylo napsáno. Nebo si můžete přečíst celé poznámky nějakou kapitolu v učebnici, potom si ji zakrýt a podle nadpisů se tvořit otázky, na které budete bez koukání nahlas odpovídat. Pokaždé, když si nějakou informaci vybavíte, posílíte její paměťovou stopu. Například svoje jméno si pamatujete tak dobře, protože jste si ho už neštětněkrát vybavili. Když si něco jenom přečtete, není to tak silně ukotveno ve vaší paměti až když tu informaci dostanete z hlavy, skutečně se jí zapamatujete. To sebetestování je navíc skvělé v tom, že vám poskytuje zpětnou vazbu. Moc dobře víte, co vám jde a co neumíte a měli byste se to doučit. Uvedu nějaký příklad pro lepší pochopení. Vy si pozorně přečtete poznámky a potom si podle těch nadpisů tvoříte otázky a máte přikrytou tu odpověď. Takže vidíte nějaký nadpis třeba, vás. já nevím, Evropský parlament a řeknete si, co je to Evropský parlament. Pokoušíte se to vybavit, řeknete to nahlas a pokud to uděláte, informaci skvěle umíte. Ale co udělat, pokud si nedokážete vzpomenout? Nejlepší je, když odkryjete odpověď, přečtete si ji, potom ji zakryjete a znova se ji pokusíte vybavit. Ještě musím jednou zdůraznit. Nejlepší je, pokud si informace vybavujete nahlas a raději si kontrolujete své odpovědi, aby se, se něco nenaučili špatně. Metodou aktivního učení jsou i cvičné testy nebo oblíbené kartičky, o kterých si natočíme samostatné video. Cvičte a budete se učit lépe. Zatím se vám přidal celkem praktické tipy, které můžete využít přímo při učení ale myslím si, že je čas na nějaký typ pro lenochy, který zlepší kvalitu učení bez toho, aniž byste vlastně museli měnit to, jak se učíte. Takže cvičte. Možná jste někde slyšeli, že když se narodíme, máme nějaký určitý počet mozkových buněk, které časem odumírají. Naštěstí je to blbost. I v průběhu dospělého života náš mozek neustále vytváří nové mozkové buňky. A víte, při jaké aktivitě nejvíce? Ano, uhádli jste. Při cvičení. Ani při čtení, ani při luštění křížovek, ani u řešení nějakých matematických příkladů nevzniká tolik mozkových buněk jako u cvičení. Opravdu se neříká jen tak do větru, ve zdravém těle zdravý duch. Je dokázáno, že pravidelné cvičení redukuje stres, zlepšuje naši koncentraci a zlepšuje i naši paměť. To všechno přispívá k tomu, že když pravidelně cvičíte, budete se učit lépe. Naštěstí pro nás nemusíme sportovat nějak moc, abychom pocítili benefity cvičení. Jako podívejte se na mě, nejsem vůbec navušený, ale i tak čerpám z benefitů pravidelného pohybu. A můj mozek mi za to děkuje. Pro mozek je daleko lepší kardiotrénink, který pořádně rozbuží vaše srdce, než nějaké cvičení v posilovně. Pro začátek je skvělá apka 7 Minute Workout, která je dostupná na Androidu, tak na iOS, ale úplně nejlepší je, pokud se nějakému normálnímu sportu, který vás baví. Osobně jsem teď mnohem motivovanější pravidelně sportovat, protože to dělám proto, aby dobře fungovala moje mysl. Kdysi jsem se snažil cvičit proto, abych dobře vypadal, ale to mě nikdy moc dobře nemotivovalo, protože jsem dlouho neviděl výsledky a potom jsem s ním prostě dřív nebo později seknul. Teď, když cvičím kvůli své mysli, vidím a cítím výsledky okamžitě. A to mě motivuje pravidelně sportovat. Dobré je začít den krátkým cvičením nebo krátce, ale chce cvičit před učením. Nikdy se neučte v absolutním tichu. Mnozí z vás si určitě myslí, že je nejvhodnější se učit v absolutním tichu, ale jak dokazují některé vědecké experimenty, není to pravda. Nejlépe se učíme tehdy, pokud je na pozadí nějaký zvuk. Zřejmě je to dáno evolučně. Nikdy jsme se nic nenaučili v absolutním tichu, ať je to rozdělávání ohně nebo tvorba nějakých třeba z nástrojů. Vždycky to doprovázel nějaký zvuk. Tento zvuk dotváří v našich vzpomínkách podrobnější kontext, který nám umožňuje si informace lépe zapamatovat a rychleji si na ně vzpomenout. Proto by ani k učení neměli vyhledávat taková místa, kde je naprostý klid a nic, absolutně nic se na pozadí neděje. Na druhou stranu je obrovskou chybou, pokud se učíte v prostředí, kde je hluk a něco vás pořád vyrušuje. Nikdy se k učení nepouštíte normální hudbu. Rušilo by vás to a zpomalovalo. I když si to třeba sami v daný moment neuvědomujete. Učte se v prostředí s decentním zvukem na pozadí. Do sluchátek si můžete pustit nějakou klasickou hudbu, nebo nějakou Alpha Waves Music, nebo třeba z nějaký soundtrack filmu, bez toho, aby tam někdo zpíval, prostě jenom instrumentální verzi. Není na škodu se učit s otevřeným oknem, nebo se v létě sem tam učit venku různé předměty. Když nám na střední zbýval jeden týden do maturity, nemuseli jsme chodit do školy a mohli jsme se připravovat doma. A hodně lidí ze třídy se v jeden den učil třeba pouze jeden předmět. Například v pondělí byl den, který byl určený výhradně pro češtinu, v úterý se učili jenom angličtinu a tak dále a tak dále. Ale z hlediska efektivního učení je to blbost. Mnohem efektivnější je, pokud se v jeden den učíte více předmětů. Až vás bude čekat maturita nebo nějaké zkouškové období, učte se v jeden den klidně více předmětů. Je to efektivní. Jakmile se učíte více předmětů, zapojujete více částí mozku a spojujete takové znalosti, které byste normálně nedali dohromady. Každé takové propojení vytváří bohatší kontext pro ukládání informací, což vede k lepšímu zapamatování. Navíc nebudete při učení tak rychle unavení, jelikož každý předmět vyčerpává jinou část mozku, takže budete svůj mozek využívat rovnoměrně. Možná namítáte, že je nejlepší, když se do nějakého předmětu kompletně ponoříte a věnujete se jenom jemu. Já jsem si to taky myslel, ale pokud vidíte nějaké důkazy, vědecké důkazy, které potvrzují tenhle ten názor, měli byste jim uvěřit a raději zahodit svoji intuici a nějaké svoje vnitřní názory a věřit tomu, co je skutečně pravdivé. Sedmička. Více zdrojů rovná se lepší zapamatování a pochopení. Z čeho se učíte na zkoušky? Ze svých poznámek, nebo z nějakých materiálů, co najdete na internetu, nebo snad z učebnice? Nejlepší, co můžete udělat, je, že se budete učit ze všeho, co máte k dispozici. Každý zdroj informací vám poskytne na látku trošku jiný úhel pohledu a uloží ho v jiném a bohatším kontextu. Čím více máte takových úhlů pohledu, na tím více místech je informace někde ve vaší hlavě uložena. Samozřejmě to má za následek mnohem lepší zapamatování látky, ale také daleko lepší pochopení. A sami dobře víte, že to, co chápete, si i mnohem snadněji zapamatujete. Například americký profesor Daniel Vringman radí svým studentům, aby si psali poznámky, ale potom se učili z jiných zdrojů. Říká, že je to nutí více přemýšlet nad látkou a potom ji lépe chápou a pamatují si ji. Učení z více zdrojů vám nemusí nutně zabrat více času. Jednou si třeba přečtete svoje poznámky, potom se koukněte do učebnice, no a pokud něco nechápete, vyhledejte nějaký alternativní zdroj informací na internetu. V konečném důsledku vám to nezabere více času, ale můžete se být jistí, že informace dobře umíte a skvěle je chápete. Častokrát vám to čas navíc ušetří. Tak a to by bylo pro tohleto video snad úplně všechno. Doufám, že se vám ty rady líbily, a hlavně, že si je vyzkoušíte v praxi a že vám skutečně pomohou se učit lépe a rychleji rozhodně si přečtěte můj článek 11 vědecky ověřených typů, jak se správně učit, který inspiroval vytvoření tohoto videa. A těm z vás, které efektivní učení zaujalo, doporučuji, aby si přečetli moji e-knihu, jak se efektivně učit nejen do školy, ve které sdílím svůj zaručený a ověřený postup na to, jak se nejlépe učit. Pro podobná videa o efektivním učení a produktivitě dejte odběr, zazvoňte na ten zvoneček nebo na něj klikněte a já se na vás těším dalšího videa, mějte se hezky, ahoj.